Pateličkové, člověk si nemůže ani sednout tady, prostě nejde to, všude jsou kočičky, Barunka zabrala v židličku tetě a teta nebude moci vytvářet, tvořit a tak dále. Krásná, drobná kočička Barunka Pampersida srdíčková, trošku nám tady splývá s bundou, ale to vůbec nevadí. Úžasná čičinka, komunikativní, krásná, malinká, která už žije v útulku léta, malinká jakoby vzrůstem, protože ona nám moc nevyrostla, je to taková drobonká kočička, krásná princeznička s přerušenou páteří a ona si užila si toho víc než dost v minulosti, takže budeme jí přát jenom zdravíčko, aby byla šťastná, krásná, úžasná, stejně tak, jako je teď. Tak mějte se, nashledanou, ozveme se zase.